Moje milé konzervativní děti. Posaďte se, odložte své biosvačiny a poslouchejte. Bylo nebylo, v čase dávných bohů, kdy byla země zmítána vouk nepokojí. Právě tehdy povstal on. Samozvaný Ban, muž obdařený nadlidskou osobností, odvahou z oceli a koulema ze zlata. Ban se probouzí po noci strávené obranou své digitální zdi. Svět venku nevypadá přátelsky. V těžké ranní kocovině píše první post. Mraky se mračí. Stromy se pohupují ve větru, jako kdyby to někdo řídil. Holuby útočí synchronizovaně, jako kdyby se domlouvali. A Ban stojí mezi tím vším připravený na další den války s vědeckými poznatky a fakty. Protože tohle není hra o tom, jak zachránit princeznu. Tohle je hra o tom, jak přežít realitu, která se odmítá chovat slušně a podle Banových pravidel. Takže, milé děti, pěkně se usaďte. Říkal jsem, odložte ty biosvačiny a slyšte příběh hrdiny, kterého jsme nepotřebovali, ale kterého si zjevně zasloužíme. Teď jim to napíšu Liptardům. Ne, moje Bentley je zasraný od liptardích holubů. Zasraný neomarxistický liptardí holuby. Hrybidy. Sakra! Mrák, tisíciletý mokro. Věřte vědě. Tady je studie, která svůj šílený... Abych ti nezahajloval do ksichtu. Hrybidy. Tady je studie, která tvůj šílený nápad... Hrybidy. Zase jsem vyhrál liptardi. V Praze náš hrdina Banil své Bentley před holuby ubránil. Nyní je čas umýt Bentley a vyvést rodinku do Říma. Zasraný neomarxistický liptardí holuby. Tohle je extrémní holubí kohabitace. Hrybidy. Tady je studie, která tvůj šílený názor vyvrací. Sakra! Mrák, tisíciletý mokro. Věřte vědě. Hrybidy.
Zase jsem vyhrál, Liptardi. V Římě náš hrdina Baniel své Bentley před holuby ubránil stejně jako v Praze. Nyní je čas umýt Bentley a vyvést svou narůstající zadnici do Pigeon Theatre v Los Angeles. Zasraný neomarxistický Liptardí holuby. Abych ti nezahajloval do ksichtu. A já volám Řibidy. Tady je studie, která tvůj šílený názor vyvrací. Sakra! Mrák, tisíciletý mokro. Věřte vědě. Řibidy, Řibidy. Zase jsem vyhrál, Tohle je Liptardi. extrémní holubí kohabitace. Po Pigeon Theatre v Los Angeles náš hrdina Baniel heroicky ubránil své Bentley před holuby a ani zde nevyhrál žádnou cenu. Snad se pod ním jen více rozkývala židle. Rozkývala se pod tebou židle, protože se stal transmediálním ředitelem a ultrapravicovým aktivistou. Granulujeme.